Sedm nejčastějších chyb, proč jsou vaše medvídky nemocné, proč se lámou, proč jsou neforemné a proč vám na jaře všechny květy zmrznou. Dnešní video bude o tom, jak si neničit medvídku a o tom, jak nedělat základní chyby v péči o tyhle ty krásné stromy. Tak jdeme na to. Dámy a pánové, dobrý den a vítejte u prvního dílu medvídkového seriálu, ve kterém vás budu celou sezónu provádět nejenom řezem, ale i komplexní péčí o medvídky a pustíme se do těch sedmi nejčastějších chyb, které jako hodinový sadař spotkávám na vašich zahradách a co děláte špatně a řekneme si, jak to dělat správně. Samozřejmě na to první místo musím dát řez medvídek ve špatném termínu. Jak vidíte, tady ta medvídka zákrsek, točím to tady, protože to je první medvídka, která mi takhle hezky vykvetla, tak ať nevidíte akorát holý klacky, ale jak to vypadá, když to hezky kvete, tohle je ještě pořád málo. To, že to je celý vykvetlý a na konci vidím zelený špičky, že už mi lehce rašej ty listové pupeny, je to tak na hraně, ale u svých medvídek já čekám ještě chvilku díl. Za prvý chci vidět, že přilítly včely, už tady lítají, a nebudu si vystřihávat z toho stromu tu úrodu, kde by nedošlo k pořádnému opylení. Za druhý, tuhle tu si dávám dovnitř, ta je v kontejneru, ale chci vědět, že mi to nezmrzlo a že zase nevystříhnu těch pár medvídek, který by tam zbyly, když by ten strom v větší části zmrznul, ale to důležité je, ta medvídka umí kvíst tak, jakože na čtvrt plynu. Vy potřebujete, aby v ní proudila míza, aby dokázala hojit rány, a to znamená, že to nejsou jenom zelené špičky, ale že už z nich koukají špičky těch lupenů, že už vidíte hodně tý zelený, nejenom ty napučené pupeny nalitý, ale že vidíte, že už to opravdu roste. Tak to je ten začátek toho řezu meruněk. Cokoliv dřív je špatně a vede k tomu, že ty rány se nehojejí. A dneska tady v tom počasí už ty spory monoliozy lítají, máte na tom stromě. No a to vede samozřejmě k rozvoji tady té nepříjemné houbové choroby v tom stromě. Takže když se vrátím k těm termínům, kdy to dělat, kdy stříhat, kdy řezat meruňky, tak meruňky se řežou třikrát do roka. Na Velikonoce, na Den dětí a na začátku prázdnin. Se to dobře pamatuje? Tady s tou nápovědou a jak řezat, jakým způsobem, není předmětem tohohle toho videa, samozřejmě budu natáčet další videa, takže dejte odběr tohohle kanálu, pokud vás tohleto téma zajímá. Dejte to i s tím zvonečkem, ať vám žádný moje video neuteče a k tomu řezu, jak na to, ty techniky, to si ukážeme později. Ještě do ní řezat nebudu dneska. Ten druhý problém s termínem řezu meruněk je moc pozdní řez. Ve spoustě článků čtete, že posklizňový řez, nesmysl. Zase, ta meruňka už nezahojí ty rány, už prostě do té zimy bude vstupovat s otevřenýma ránama a když to zatřete, už to prostě není ono a akorát si koledujete o další rozvoj monoliozy v těch vašich stromech. A pokud provádíte správně řezy v těch správných termínech, nemáte žádný důvod do těch stromů řezat posklizni. Takže Velikonoce, Den dětí a začátek prázdnin. Druhý důvod, a budeme říkat té neforemnosti stromů, ale hlavně ohýbání se pod ovocem a lámání, protože meruňka má hodně křehký dřevo, je neřezání. Pokud vynecháte v kterékoliv sezóně u stromu, který má velký přírůstky, buď to ten jarní řez, anebo ten letní šítův řez, tak vám to udělá dlouhý biče a ty se nakonec pod tím ovocem za pár let ohnou a budou praskat a vy pak musíte ty větve podkládat a vůbec ten strom nevypadá hezky. Navíc riskujete, že vám to fakt praskne a že přijdete o kus stromu, že vám do těch prasklin bude zase zalejzat ta monolioza a že si nakazíte to dřevo mnohem hloubš, než jenom na nějakých periferiích, ale v těch prasklinách, v těch kosterních větvích, v té konstrukci toho stromu. Takže ta druhá chyba je neřezání, vynechání nějakého z těch řezů nebo jednoho z těch dvou řezů, který by se na meruňce měly provádět. To třetí, hodně častý, čím si lidi likvidují ty svoje stromy, je ničení báze toho kmenu. Tady to mám takhle nad tím kontejnerem, ale u vás v tom trávníku
nemějte to v trávníku, vždycky mějte záhonek kolem toho stromku, protože ta imunita, to zdraví toho ovocného stromu a nejenom u té berunky, se nachází tady dole. To srdce toho stromu je ta báze, začátek kořené, začátek toho kmene, kousek pod zemí, kousek nad zemí. A kdo má kolem trávník a najíždí tou sekačkou k tomu kmeni, tak si způsobuje zranění, klidně mikrozranění toho stromu, který ale potom na jaře, když svítí to sluníčko a v noci je nula, nebo třeba mrzne a přes den je 15-20 stupňů na té jižní straně, začne tam proudit ta míza a ono to zmrzne. A zase to rozjede ráno s tím sluníčkem nebo v poledne. A přesně z těch malých úderů, těch sekaček do té báze kmenu, potom vznikají mrazové pukliny, no a to je vlastně začátek konce toho stromu. Takže pozor na ty báze, nikdy nedojíždět sekačkou nebo křoviňákem až k tomu kmeni. A při zapravování kompostu hnojiv dávejte si pozor, ať do toho kmínku tam dole nikdy neťuknete. Další častý, co vidím na těch zahradách, špinavé nůžky. Než jdu do meruněk, vždycky si ty nůžky umyju alkoholem, ale pozor, u meruněk já nejdřív vystříhám nemocné dřevo a pak si ty nůžky znova umyju, než se pustím do nějakého zakracování, protože nůžky jsou nejčastější důvod rozšíření monoliózy mezi stromama a nebo v rámci stromů mezi mrtvejma, nemocnejma a zdravejma větvema. Takže pozor na ty nůžky, čistit před každým stromem a po každém odstraňování nemocí z toho stromu. Ten další velký problém zahrad je neodstraňování monoliových plodů z těch stromů. Celou zimu tam ty berunky s monoliózou visejí a čekají na to jaro, až se udělá hezky, aby kolem sebe rozšířily spory na vzdálenost 200-300 metrů, nejenom k vám, ale i k sousedovi a všude kolem, a nejenom na meruňky, ale i na švestky a na višně. Takže to, co já tam vidím pořád při tom jarním řezu, pořád tam na těch stromech visej ty mumie moneliový a to je možná ještě větší problém než ty špinavé nůžky. Tam těch spor je opravdu strašná spousta a jenom čekají, až se budou moct rozšířit do těch vašich květů. Přesně tady v té fázi ta monoliza se šíří, začne lítat všude kolem, napadá ty okvětní kvítky a potom ty blizny. No a je potřeba vědět, že monoliza je houba, která prorůstá tím dřevem, takže začne v tom kvítku a léze dál a dál a prorůstá tím mladým dřevem a do toho starého dřeva klidně vám sežere celou větev, klidně vám sežere celý strom. Takže ten další důvod těch nemocných stromů, co já potkám v těch zahradách, tak to je neodstraňování těch napadených větviček. U té meruňky v tom květu vlastně ani třeba nepoznáte, jestli ten květ odkvet, nebo zmrznul, nebo ho napadla monolioza na první pohled, nebo kdo to zná, tak už to pozná, ale určitě poznáte napadenou větvičku. Tam na konci ta špička, ten poslední lístek dva, se začnou ohejbat jako kytka ve váze, která nedostala vodu, prostě to vadne. A vypadá to, že to vadne. V tuhle chvíli musíte vzít nůžky a ucvaknout tu větvičku třeba o 2-3 zdraví listy zpátky a tuhle tu větvičku vzít a do popelnice s ní pryč z pozemku. Ale důležitý je vystříhávat to nemocný. A ne, že až v době, kdy vám z té meruňky koukají do nebe zrzavý sloupy, to už je pozdě. Samozřejmě lepší takhle než vůbec, ale tomu vlastně vůbec nesmí dojít, protože, jak jsem říkal, ta houba prorůstá hloubš a hloubš a takováhle zrzavá větev, která se vám dostane, nebo skrz kterou se ta houba dostane dovnitř toho stromu, to je prostě fatální, to znamená budoucnu smrt toho stromu nebo jeho velké části. No a když to vezmu úplně od začátku té výsadby, další velký důvod, proč ty stromy jsou nemocný, je špatný provedení výsadbového srovnávacího řezu. Už při té výsadbě vy si přivezete ze zahradnictví, ze školky ten strom a nějak zacvaknete tu korunku a někdy taky vůbec ne, ale důležitý, nezakrátíte ty kořeny tím správným způsobem. Za prvý odstranit všechnu hnilobu, všechno černý, všechno nemocný. Zase je to místo, kde ta nemoc tam prostě je a ten strom oslabujete a je potřeba ten kořen toho stromku koupenýho vždycky
vycvakat od toho všeho nemocného a zlámaného a potrhaného tím vyrýváním. A to způsobem, že takhle ten kořen vlastně kouká dolů, vždycky stříháte vodorovně ze zemí, aby ta pára, která vzlíná tou zemí, vám hojila ty rány. Takže když máte kořínek jeden takhle, tak tímhle způsobem, pokud kouká takhle do strany, tak takhle šikmo, aby, když se na to podíváte pak ze spoda před tou výsadbou, abyste viděli ty rovný bílý řezy do zdravýho dřeva. No a když tyhle ty pravidla budete dodržovat, nebo tady těch chyb se vyvarujete a budete dělat pořádně, je tu obrovská šance, že s tou mnohozou nebudete mít problémy i na stromech, i na odrůdách, které jsou na ní háklivý, které nejsou úplně zrovna odolný, ale důležitý je nepomáhat té houbě, nepomáhat té monolioze, nepřipravovat té podmínky pro to ideální šíření, zastavit jí, bránit jí v tomu postupu a provádět ta preventivní opatření, která vám ty dopady téhleté nemoci pomohou omezit. A pokud vás tohleto moje mervníkové povídání bavilo a máte chuť se o nich dozvědět něco víc, mám za 400 korun jarní kurz péče o Veruňku, nejenom o tom řezu, ale taky je to právě o té prevenci a péči o ten strom a výživě a přírodní ochraně proti chorobám a škůdcům. Takže na stránce hodinovysadař.cz najdete pod stránku kurzy a tam je to všechno. Doporučuju právě Veruňkovej kurz, ideálně třeba v kombinaci s kurzem, který se jmenuje Celostní péče o ovocné stromy. To je něco, co byste o těch stromech měli vědět ještě dřív, než vezmete do ruky pilku. Je to podpora kořenů a využití bioaktivních látek, podpora těch přirozených obranných mechanismů stromu. A mám akci, 2 kurzy platíte a třetí máte zdarma, takže vlastně za 800 si u mě můžete vybrat ty kurzy 3. Pokud se vám do kurzu nechce, dejte odběr tohohle kanálu i s tím zvonečkem, ať vám neuteče žádný moje video a mějte krásnou sezónu, zdraví stromy, super den a naschranou.